Krásný den, vážení diváci. Moc vás dneska vítáme a ve studiu opět s Ádou Innemannem. Ahoj. Ahoj Petře, zdravím tě. A taky samozřejmě zdravím naše posluchače a divačky a diváky. My jsme začali takovou vtipnou otázkou spolu v zákulisí. Jak to vznikne, když člověk je fyzikem a chemikem zároveň? No, ono je to totiž velký tajemství, jo? Protože můj tatínek byl chemik jako hlavní profesí, ale nakonec to nedělal kvůli svým různým zdravotním potížím a skončil ve stavebním podniku. Ale doma po něm zbyla velká knihovna a byla tam taková bichle, která se jmenuje Anorganická chemie od Emila Votočka. A to byl poslední chemik v Čechách, který ještě zvládl nejenom organickou, anorganickou, ale i technologickou chemii. A těch knížek tam bylo asi 20. A jak jsem se naučil číst té první třídě, tak jsem místo Andersenových pohádek začal číst tu obecnou chemii a přečetl jsem to všechno. A já jsem vlastně potom v 7. třídě dokonce vyhrál chemickou olympiádu krajský kolo, protože už státní nebylo tehda, protože jsem uměl vyčíslovat oxidačně redukční rovnice, aniž bych to počítal, protože jsem tam rovnou psal ty čísla. A když jsem pak přišel na průmku, tak z toho byl tak zděšený, že ani profesor nedokázal tak rychle to udělat jako já. A musím říct, že ve chvíli, kdy člověk jako dítě vnímá věci, tak je vnímá jako celek, ne jako jednotlivost. A teprve, až když nastala situace, že mě začali jako zkoumat, jak tam na to přišel, tak jsem tu schopnost ztratil. Ale nastal problém, že já jsem vlastně chodil do astronomického kroužku v těch asi 15 letech, protože jsem jako tu chemii dělal jako průmyslovák a zjistil jsem, že doma nestíhám dělat ty pokusy lepší než ve škole. A to mě velmi iritovalo. Říkal jsem si, to musí být ještě něco, kde to využiju, tu chemii. A protože hvězdáři jsou taková zvláštní skupina, protože oni zkoumají vesmír, aniž by cestovali do vesmíru, tak přesto vědí chemické složení a všechno díky spektrum. A spektrum je vlastně frekvence, která je vyslaná z toho atomu a ta letí a nese si informaci, kdo byl ten pachatel, který to způsobil. A díky spektrometru, čili optickému přístroji, se dá vlastně měřit složení, aniž bychom na to místo museli vůbec docestovat. A díky tomu dneska víme o vesmíru to, co víme. A já vlastně jsem si vybral nejkomplikovanější obor z té fyziky, že stavím přístroje právě pro ty astronomy. A tam uplatňuju ty znalosti z chemie, protože vím, jak vypadají ty Mendelovy prvky, jak vypadají jejich orbitaly, jak vypadají ty spektra. A právě ta nejvnitřnější slupička, která je úplně vevnitř, když mám takový atom, tak tam lítá první elektron, že jo? A pak jsou kolem toho další slupky, jak slupky cibule. No a to úžasné, co je, že ta nejvnitřnější slupička, která je hned u toho jádra, jedna S orbital, tak ten je vlastně pro všechny prvky stejný, ale když se do něj trošku energeticky ťukne, tak vydá jinou vlnovou dílku. A dá se to jako v kriminalistice, daktyloskopie, se dá zjistit na jedné čáře izotop prvku všech 118 prvků, které jsou nám dneska známé. A vlastně to se jmenuje vlastně XRF analýza. A já vlastně vyrábím přístroje, optiku a jiné věci pro takovouhle záležitost, jako je analyzovat izotopy. To, co je úžasné na tom, je, že to ale všechno probíhá v rentgenové oblasti. Takže já jsem časem vlastně všechno položil do oblasti rentgenové optiky, do oblasti rentgenové diagnostiky a vlastně vyrábím ve svých nádobách, jak se to jmenuje, akvárium, tak tam atom po atomu skládáme optiku, která má nejhladší povrch na světě, která má nejlepší odrazy právě pro tyhle ty rentgenové spektra. A vlastně ve spolupráci se Spojenýma státama NASA, ve spolupráci s Evropskou kosmickou agenturou se snažíme vytvářet v podstatě spektrometry kombinací optiky, detektorů. A je to úžasný. Pátým rokem máme ve vesmíru dneska VZRU SAT-1, je to vlastně technologická experimentální družice. A společně v projektu QB50, jak se to jmenuje vesele, což bylo vlastně 50 CubeSatů z celého světa, jsme se zúčastnili, kde Němci ve spolupráci s Belgičanama udělali projekt, jak
zkoumat vrchní vrstvy atmosféry, zároveň na 50 místech, 50 satelitech. A musím říct, že tenhle projekt byl úžasný, ambiciozní, nám se podařilo se k tomu připojit úplně na poslední chvíli. A tak jsme vynesli družici do vesmíru za pouhých 20 000 euro, což je 500 000 korun. A jinak komerční start, my jsme měli 3 účko, to znamená 3 CubeSaty společný dohromady, tak jenom vynesení jednoho účka dneska stojí 100 000 dolarů. Hmm. Takže jsme velmi ušetřili v národním rozpočtu. A musím říct, že stal se zázrak, naše družice 5 let žije. A to jenom proto, že jsme vymysleli radiační štít, jak udělat, aby komerční elektronika, běžná krásně používaná na Zemi, nemusela být speciální pro vesmír, tak jak může přežít. Je to takovej experiment, jak udělat lacině kosmický výzkum. No a vlastně musím říct, se pochválit, povedlo se nám to, a proto se, Petře, nikde ve sdělovacích prostředcích o tom nedozvíš, protože to se nepromíjí. Jakmile se něco povede, tak se to nepromíjí, protože to je trestuhodný. A když jsme byli 100 dní ve vesmíru a stále jsme žili, tak o nás naše noviny napsali 100 dní již umírá česká družice. Já když tě poslouchám, tak jsi takový jako člověk rozkročený mezi zemí a mezi nebem. Mm-hmm. Pořád přemýšlím nad tím, jestli do toho může zasahovat i trošku to, že třeba se narodil tady v Čechách. Jestli ta vůbec ta česká kotlina pro tenhle ten typ skvělých a krásných lidí, jak tě vidím, tak jestli třeba k tomu nějak pomáhá. No, ono je totiž potřeba si uvědomit, že na úsvitu lidských dějin byly tady bohové. A bohové, a nejenom bohové, ale i bohyně. A když kráčeli po tom krásném povrchu, kde ještě nic nebylo, tak jedna z těch bohyň zakopla a obtiskla ty krásné vnady právě uprostřed Evropy. Jo. No a to je česká kotlina. Protože proto se jmenuje vlastně posázavý, že jo, ten medník. Tam, když si vezmete, tak tam je malej medník, velký medník. A pak je tam ještě hned za tou řekou Sázovou, jsou Pikovice, že jo. A ta vesnička se jmenuje vlastně Petrov Chlomek. No a kousíček od toho je kopec, který se jmenuje Ďábel. No a to jsou přesně ty 3 erotogenní zóny ženy. A jsou tam ty vnady, a jsou tam zároveň i, jak se říká, ten tajemný klín uprostřed skal. No a to všechno způsobuje, že vlastně tady u nás v Čechách, jak víš, vládnou ženy. Od doby, co byla dívčí válka, tak chudák Ctirad jako zástupce mužské populace byl poražen, opit. Nechci říct, že byl znásilněn, to možná ani nedošlo. Ale každopádně od té doby nám vládnou ženy a já si myslím, že to není špatný. Já už umím jako udělat myčku, jo. Umím pochovat dítě v náruči, jako umím ho ukonejšit, když pláče. Protože já to dělám tak s dětma, že když víš, že mám těch dětí docela hodně a děti, když byly úplně maličkatý, tak moje žena samozřejmě jako 100% matka, že jo. Tak když jako byla taková ta, která zrovna přikládala k prsu toho malého, no tak ho večer ukojila, on usnul a když se v 1 hodinu a ve 3 budil na další kojení, tak moje žena byla bezvědomí. Takže já jsem pod jedním pážitím a pod druhým pážitím měl 6 zrnou kaši. Ustřihl jsem u těch flašek ty dudány, aby to bylo velký průtok. A udržoval jsem je při tělesné teplotě a když jsem probudil, tak jsem vždycky do té pusinky zarazil flašku, on to všechno vysál a bylo to dokonalý. A musím říct, že jako můj synek Andrej, teďko je mu už docela hodně, je mu 16 let. A jako my jsme jako rodina všichni vegetariáni, že jo. Tak jako musím říct, že právě se snažíme pomoct matce zemi tím, že dodržujeme ahimsu, neboli neubližování živým tvorům, protože si myslím, že jako on to říkal i nádherně Lev Nikolajevič Tolstoj, že jo, který řekl tuto významnou větu, že dokud na světě budou jatka, budou války. A kdybychom dokázali udělat to, že já jsem toho zdářným příkladem, že skutečně ty živočišní bílkoviny v typu maso nepotřebujeme, protože víš, to je největší potupa vegetariána. No, pochování v masovém hrobě, jako. A to skutečně nikdo nepotřebuje. My to už doufám, tuhle historii máme za sebou.
já jako Adolf Inemann jsem si toho plně vědom. Jako, jo. A musím říct, že právě ta nádherná věc je, že bychom mohli žít už v lásce na Zemi. Jako, jo. Já tady mám vlastně takový pomůcky, když se koukneš, tak tohle to je nádherný srdíčko. Je vyrobený z biomateriálu, takže je to biorecyklovatelný, podívej se, vidíš. No a tohle srdce, kdyby jsme mysleli srdcem a cítili rozumem neboli mozkem a prohodili ty funkce a nemysleli rozumem a měli emoce, srdce, vždycky, když se něco děje, tak pláčeme nebo se zlobíme, když jsme ty emoce dokázali ovládat a přehodili funkci mezi mozkem a srdcem a začali tím srdcem myslet a cítit rozumem, no tak už by na Zemi bylo království nebeský. Ale jak se vlastně dostat do tohohle stavu království nebeského? No problém je, že ta hlava je strašně tvrdá. Protože my si myslíme, že víme všechno. Teď jsme se dostali do vývoje individuálního já. Komenský to nazval ve svém díle úžasně vtipně, protože to nazval samosvojnost. To slovo je nádherný. Když mě u někom řekne, že je samosvojný, přátelé, posluchači, tak jste samosvojní. Tak to je, že si sami sobě vládnete, si myslíte. Ale ne, vy myslíte jenom... No a proto se to musí udělat takhle. A vidíte, je tam mozek. Ten se musí prostě z toho normálně vydloubat. A vlastně já ti tady kus dám takhle. Kus mozku? Kus mozku. A vlastně důležitý je, že v Bhagavad Gita, což je posvátná kniha Hindů, je napsáno, kde je rozhovor mezi Arjunou a Kršnou. Arjuna je ten, který byl připraven o vládu. Klidně si to můžeš sníst, jako jo. Tak, já to později. Později, dobře. A on byl připraven o vládu, jo. 100 nevlastními bratry. Všude byly levopočkové, na všech jako vládnoucích kruzích. I u nás to tak je. No a stalo se, že oni ovládli celou říši. A ti, co byli povoláni k vládě, měli, jak se říká, tu svatou krev v sobě a měli ty znalosti, tak ty byli tak nenápadně vyhnáni do exilu. No a když se stalo, že Arjun, což je vlastně pátá čakra, že jo, tady let, tak, kterou mluvíme, tak si uvědomila tahle ta entita, že je povolána k vládě a musí vládnout, a šla za sousedním vládcem říše, který se jmenoval Kršna. A říká, dej mi své vojsko, abych se utkal se svými nepřáteli. On říká, no ale oni už tady byli, já už jsem jim vojsko půjčil proti tobě. A on říká, dobře, je-li tomu tak, tak tebe žádám, o veliký Kršno, staň se mým vozatajem. A tak začal příběh Bhagavad Gita, neboli boj znešeného. A to je úžasný, protože on se ptá, v jednu chvíli říká, řekni mi, Kršno, kdo jsi? A on říká, já jsem byl ještě dřív, než byl svět. Já jsem byl ještě dřív, než byly všechny tvary, vůně a všechny prvky, čili elementy, živly. Já jsem byl ještě dřív, než byla původní myšlenka toho světa, protože já jsem nezrozený, věčný a nesmrtelný. Ale ty, Arjuno, jsi pomíjivý, smrtelný, ale narodil ses k tomu, aby jsi splnil svůj úkol. A to je vláda, protože věz, že vždycky, když svět upadá, tehdy se rodím, aby bylo koho následovat. A on říká, Kršno, mám-li uvěřit tvým slovům, říká Arjun. Tedy ukaž se mi ve své pravé podobě. No a to neměl Arjun chtít, protože v tu chvíli mu říká Kršna, poskytnu ti svůj zrak a své smysly, aby si mě dokázal vidět v té mé pravé podobě. A tehdy se stalo, že vlastně Arjun najednou padl na kolena a odevřelo se mu vlastně vnitřní vědomí, co nás přesahuje všechny. A uviděl věci neslýchané. Zjistil, že Kršna je v tisíci podobách. Od nejlaskavějšího boha až po největšího vlastně ničitele Šivu. A nejdémoničtější projevy božství až po ty nejsvatější. A úplně se zhroutil hrůzou. A říká mu, a teď mi ukaž, co se děje s lidmi svatými.
A v tu chvíli se tenhle těch tisíc hlav proměnilo v jednu velikou hlavu Mahavišnua. Odevřela se ústa a do ní vstupovali za zpěv, v manter všichni svatí, rišijové a brahmáni a on je drtil svými zuby. Hmm. A přesně to je potřeba teď udělat tady s tím ořechem, s tím naším mozkem, protože naše samosvojnost dosáhla maxima. Víš, že technický pokrok v současné době je úplně neuvěřitelný. Bohové jsme, protože máme mobilní telefony, máme internet, máme všechny výdobytky. Vlastně. A dramaticky zrychluje. A dramaticky zrychlujeme. Naštěstí nejrychlejší čas byl v roce 2012. Takže myslíš, že už zase zpomalujeme i v tom technologickém vývoji? No, od toho mám další pomůcku. Tady, když se koukneš, tohle to je vlastně nádherná. To, je, taková... to máš na Vánoce, ne? Ano, ano, tak já to takhle tady položím. A tak, když se podíváš, tak když spočítáš jeden, no počítej. Jako všechny? Ano. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Výborně. 13 je číslo, kterého se lidi docela hodně bojí. A to je z toho důvodu, protože 13 bylo třeba, když si to vezmeš, 12 apoštolů a 13 byl Kristus. Zároveň, když si vezmeme, tak půl tónu v hudební stupnice je zase 13. Jistě, když se to dá od C-čka do C-čka, jenom využíváme, někde jsou celý tóny, někde půl tóny, takže jich je 7 těch základních. Ale teď je důležitá jedna věc, že každý tento jeden květ představuje 400 let vývoje. To znamená, Májové tvrdili, že náš svět je vytvořen ze 4 sluncí. Tady, jak máme tyhle ty barvy, tak máme červenou, zelenou, modrou a žlutou. A to jsou jednotlivé části roku. Jaro, léto, podzim a zima. A teď, když si vezmeš, tak tadyhle to představuje 5200 let naší lidské historie. A teď je zajímavý, že 400 let trvá jeden takzvaný baktun. Baktun znamená, že je to těch 400 let je prosiceno 20 konjunkcemi Jupitera a Saturna. Konjunkce Jupiter-Saturn trvá 20 let. 20 krát 20 je těch 400 let. A představ si, že ti Májové dokázali vytvořit kalendář, který v sobě nese vlastně jupitersko-saturnský cyklus. Tenhle ten jupitersko-saturnský cyklus vlastně ukazuje, že máme vlastně dvě planety, tady je Slunce, že jo, a teď to obíhá, a vždycky se potkají tyhle dvě planety, teda Jupiter je větší, Saturn je tady zatím, tak vlastně při tom, jak to lítá kolem, tak když se potkají tyhle dvě planety, ta jedna samozřejmě letí rychleji, a ta druhá pomalej, že jo, takhle se to pohybuje, tak za nějakou dobu se zase potkají. A přesně, když se potkají, je po 120 stupních. Je to třetina kruhu. A tohleto potkání těch dvou velkých planet způsobuje změnu sluneční činnosti. To je, jak byla ta reklama za socialismu, Vitana vaří za vás, tam ta vařička zaklepala, na ten hned se to odevřelo a byla tam fantastická instantní polévka. Tak přesně my žijeme v této technologické době, kdy všechno dneska máme jako polotovary. No a tak se stalo, že jsme zapomněli, že vlastně musíme vařit z těch základních surovin. No ale tohleto těch 400 let, tak když to ještě jednou ukážu, tam je strašně důležitá věc, víme, že je 7 dní stvoření, že jo? Tak. Pondělí, úterý, středa, čtvrtek, pátek, sobota, hele, a neděle chybí růžová. Já myslím, že i Diana, která sedí za kamerou, tak ví velmi přesně, že růžová chybí a to je ten ženský aspekt. A teď si představ, že tenhle cyklus se takhle posune, a tadyhle napojí se modrá na modrou. A teď co to růžový je? No to jsou naše růžový sny. Naše růžový sny jsou úžasný v tom, že vlastně, proč máme spánek? To je taková nepříjemná věc, jako já se musím přiznat, že mě spánek obtěžuje, já bych chtěl pracovat 24 hodin denně a vůbec bych spát nepotřeboval, dokonce když nejíš, tak ani nepotřebuješ spát. Ale problém je, že chřadneme, protože tak jako mobilní telefon má svoji litiovou baterii, tak i my máme v sobě nějakou vitální baterii, která se vybíjí v průběhu dne. A večer už jenom tak jsme docela rádi, když doklopítáme domů. Sám víš, jako nositel několika dětí, jak ty děti nejsou vůbec vypotřebovaný, oni během dne dobíjejí. Jestli jsi viděl někdy, když dítěti se podrazejí nožičkou. Bezdrátové napájení. Ano. A padnou, tak jsou jak kočka. Normálně kočka ví, že je její tělo anténní systém, dá přesně pod pravým úhlem ty končetiny takhle. A přesně si vytvoří vlastně dipol moment, dobije během pár vteřin a pokračuje dál v krasových dětí, to dělají taky během dne. Ale nám dospělým to není společensky dovoleno.
tak se stává, že večer jsme úplně mrtví. No a vlastně ten trik je v tom, že jak je těch 7 dní stvoření, tak přijde ta neděle a víme z Písma svatého, že 7. den Bůh viděl, že je to dobré a odpočíval. A neděle je ten úžasný den, který je těch posledních 400 let. A teď je otázka, kdy to 400 letí vlastně končilo. Řekli jsme si, že ten celý eon trvá 5200 let. Mm-hmm. Výborně. Takže když ho fikneme narozením Krista, dejme tomu Syna Božího na zemi, tak od té doby máme křesťanský kalendář. Dokonce za to může nějaký pan Řehoř. Takzvaná gregoriánská reforma kalendáře proběhla, protože ne dobře odečítali a přičítali přestupné roky a stala se jim desetidenní chyba, ale to je úplně jiné téma než dnešního povídání. Ale podstatný je, že když odečteme od roku 2000, což teď nedávno bylo, 400 let, tak se dostáváme k roku 1600. A odtud je období, kdy ten Hospodin si šel lehnout a nechal svý dítky na pospas. Ty jako otec víš, co to znamená, když si jdeš lehnout? Ne, nevím. Ty nechodíš spát. Někdy. Když jsem byl malý, také jsem několikrát spal a bylo to krásné. To byl Šimek. Takže já si myslím, že právě ta úžasná věc je, že roku 1618, to si taky pamatujeme z dějepravy, byla druhá pražská defenestrace. To jsme vyhodili z okna Slavatu a Klamartinice. Jinak slovo místo držícího Prahy, Klamartinic, myslím, to je nádherný, protože to klame už od začátku v názvu. Tak se stalo to, že potom následovalo, co následovalo. To znamená, že 1620 bitva na Bílé hoře a 1621 poprava 27 českých pánů. Tady v tomto studiu jsem v loňském podzimu seděl a natáčel jsem s Janem Kumperou pořad o popravě 27 českých pánů. A musím říct, že jako Jan Kumpera je i dobrý komeniolog, dokonce bych řekl jeden z nejlepších, kterého dneska v současné době mezi žijícími máme. Za toho zdravím tady takhle. A musím říct, že vlastně tím se stalo to, že jsme vstoupili do dějin jako národ, který si v podstatě nechá všechno líbit. Nebyli jsme tak ale i předtím, protože když si vezmeme ještě dobu Karla IV., to je vlastně počátek 14. století, tak jsme byli jednou z největší velmocí, co se týká jak vzdělávání, protože Karlova univerzita byla založena roku 1348 a Karel IV. Se ujal vlády ve zvláštním roce, protože to byl rok 1333, to je velice zvláštní, a dokonce byl korunován na římského císaře 5. dubna, což je do tu mého narození, že jo. Ale tehdy já jsem... Naznačuješ tím něco? Ne. Která chrání příroda. Ale abych se dostal k té myšlence, posledních 400 let jsme my Češi jako národ, včetně i těch Slováků, Slezanů a Lužanů, tak jsme převzali štafetový kolík. Jak přijít na to, jak se má v budoucnosti žít? To není jednoduchý úkol. Sám víš, že v dnešní době vlastně všechny prognózy, které máme, všechny prognostiky a všechny ekonomické studie, ty jsi sám ekonom, tak vlastně nikdo neví, co bude. Co se týká stability měny, co se týká vlastně soběstačnosti, jak potravinový, tak energetický, co znamená přírodních zdrojů. Vůbec nevíme, co bude. Potom duchovní vývoj lidstva se dá taky velmi těžko předpokládat. A je otázkou, jestli vůbec z toho labirintu světa existuje cesta. No existuje. Labirint světa, ráj srdce, to už napsal Jan Amos Komenský. A jak říkali naši staří, když odcházeli jako exulanti z této země, nezbylo nám již nic více, než vzít Bibli kralickou, labirint světa a ráj srdce. Ano, když tě takhle poslouchám, nemůžu se nezeptat. Když jsme teďka mluvili o těch cyklech, které popisuješ od majského kalendáře, tady krásně to vysvětlil na barvách a mluvíme o duchovním vývoji. Jak bys predikoval ty, kdybys mohl být na chvilku jako prognostikem a řekl bys, tak. Fajn, ty cykly nějakým způsobem jako
přicházejí, odcházejí. Ano. Teď jsme do něčeho vstoupili. Kdybys mohl... Hele, podívej, on to říkal právě nádherně ten Jan Amos Komenský. Já se pořád musím držet jako našeho avatara. On říkal, je potřeba poučit se z minulosti, rozumět přítomnosti a predikovat neboli předpovídat budoucnost. A tak já si teď na chvilku zahraju na královny ze Sáby, Sibyl, která 1500 let před naším letopočtem vlastně vytvořila několik knih, kde se dokonce píše i o mistru Janovi. Ale to bude jiný pořad než ten dnešní. Já jsem si sem dneska přinesl takovou houpačku, na které je několik barevných kostiček z lega. Jo. Já jsem takový legionář v podstatě český. A chtěl bych na tom ukázat, jak vlastně, kde se teď nacházíme. Ono je totiž důležité vědět, odkud jdeme a kam. Vůbec na úsvitu lidských dějin byl zlatý věk, to je v symbolu žluté barvy. Dokonce ho nazýváme nesprávně dneska, protože zlatý věk nebylo náboženství na zemi. Protože tu bylo to tak, že v té době byli na zemi bohové a nebylo potřeba, aby jsme na něco věřili, jako je nebe. Dokonce i slovo náboženství, když si rozdělíme na dvě slova, tak je nebe a žena. Takže na úsvitu lidských dějin byl matriarchát. Tehdy vlastně ženy jako velké bohyně měly přímé spojení vlastně s univerzálním vědomím. A my muži jsme byli trubci. Já myslím, že ta úloha nám zůstala do dneška. Protože občas některým věcem nerozumíme. Moje sestra je psycholožka, Marie se jmenuje, a sama říká, že každé ženě jsou tři svatý Marie. Tak první svatá Marie, to je ta nejpříjemnější role, je Marie jako milenka. To je taková ta Máří Magdalena, jo? A tato funkce je v podstatě nejšťastnější, nejpříjemnější a nejkreativnější. Pak ale se stane, že když se žena zamiluje, tak zamiluje celým svým srdcem, celou svou myslí a celým svým tělem a toho svého trubce chce vlastnit najednou. Najednou se tam objeví majetnický pocit, mít a vlastnit. A je to přirozený, protože žena podvědomě, když v průběhu toho milenectví otěhotní, tak chce mít určitý sociální jistoty. Myslím si, že i ženy u nás v Čechách mají největší sociální jistoty, protože mají třeba 4 roky mateřské dovolené. To, že se to jmenuje mateřská dovolená, za to můžou muži. To nemohla žena vymyslet. A protože to vůbec není žádná dovolená, to je zakázaná. Ale podstatný na tom je, že vlastně žena chce mít sociální jistoty a proto potřebuje mít ochranitele, živitele a spasitele v jedné osobě. A takže potřebuje už ne milence, ale manžela. Takže já tady nemůžu ve studiu bouchnout do stolu, aby tady všechny hrdličky nadskočily, ale symbolicky bouchne do stolu žena, když zjistí, že je těhotná a řekne, kde budeme bydlet? A v tu chvíli se situace mění. Muž vůbec takovou variantou, že by bydlel s tou ženou nepočítal, je zaskočen na to, že by si měl připustit, že bude budoucí otec. Protože ta žena jako v tu chvíli, kdy je v tom prvním trimestru, tak je špatně od žaludku, nemá pomyšlení na mileneckou fázi vývoje života ani trochu. A začíná přemýšlet, kde by se stulila někde na nějaký gauč, kde je trochu dobře a kde bude mít všech 5 T. To je teplo, tišení bolesti, transport, tekutiny a ticho. No a v tu chvíli potřebuje v podstatě pomoc. Že? No a když ten muž je citlivý trošku, že má svoji tu pravou hemisféru zapnutou, tak začne být opatrovník, utěšitel, projektant budoucnosti a říkat, miláčku, neboj se, všechno bude dobrý, já se o tebe postarám, a to ta žena přesně potřebuje slyšet. A v tu chvíli ona řekne, a kdy se vezmeme? No a je z toho manželství a je manžel, takže vlastně žena se stane najednou manželkou a začne pečovat jak o dítě o toho muže, protože ví, že láska prochází žaludkem, takže je z ní nejlepší hospodině, nejlíp stane postel a muži se to líbí a chce tento nebeský ráj na zemi, aby trval nejméně 1000 let. No ale až do té chvíle žena tiše kyne, že jo? Takže třeba moje žena naposledy, když jsme byli ještě před těmi 13 lety v období prenatálního vývoje naší dcery, tak ze 60 kg najednou měla 95 kg. A když vcházela do místnosti, tak byl vždycky pupík, pak dlouho nic a pak přišla moje žena. Musím říct, že to bylo úplně úžasné.
A my muži, když najednou žena se změní ve věstonickou Venuši, tak tajeme. Jako. A víme, že je nejkrásnější, nejmilovější, prostě je to, je to prostě boží. No jo, ale pak přijde třetí forma svaté Marie, z manželky svaté Marie přijde svatá Marie matka. A to je matka Ježíšova, že jo? A v tu chvíli se žena začne mít dvě roviny. Jednu tu svatou a pak má i takzvanou temnou stránku, a to je Lilith se jmenuje. To je temná, temný stín duše, kdy z ženy se stává ochranitelka rodu. A když by, nedej pán Bůh, muž jí byl nevěrný, tak se stane něco strašného, to je konec světa. Dneska díky mobilním aplikacím a telefonům žena odhalí nevěru ještě dřív, než nastane. Takže kufry už má manžel dávno venku. Jako, a je, trvale zbaleno. Trvale zbaleno na cesty, ano. Takže to je tak last minute během vteřiny. No a tenhle ta úžasná proměna vlastně způsobuje, a říkám mý sestře Majdě, říkám, hele, ještě tam čtvrtý stádium ženy, když zvládne zároveň být milenka, manželka i matka, tak s ní nemůže skončit nic jiného než kukla, který jako v poslední stádium housenky, a to je mrtvola, jo, protože jinak si myslím, že to nejde přežít. A právě je zvláštní, že právě ty ženy dostaly do vínku něco, za co můžou vlastně staří sufidé. To byla náboženská skupina, která vládla, nebo si vládla v době vlastně rozvoje křesťanství. Oni vlastně se starýho zákona přešli na křesťanství a zachovali si spoustu prvků z té doby dávný a věřili v reinkarnaci a v tyhle ty věci. A když měli bohoslužby, tak se byla místnost pro muže a pro ženy. A jediný, čím se to lišilo, evangelium měli stejný, je to, že muže na konci nabádali, aby byli na svoje partnerky laskaví a hodní. Aby je konejšili jako ty sestry, matky, dcery, tchýně a všechny tyhle ty ženy, všechny ty podoby ty jedné ženy. Protože když to nebudou dělat, tak se v příštím životě narodí ženu. A proto vlastně my muži máme tu výsadu, že jsme vlastně, máme tu šanci v tom prvním zrození, jsme jako poprvé se narodíme, jsme mužem. A když si to pokazíme, tak jde další inkarnace je v ženském těle. A takže vlastně ženy jsou muži ve výkonu trestu. Jo? Jsou to kolegové. Proto nabádám všechny posluchače, aby byli na ty svoje holubičky nejhodnější. Protože jinak se vám to stane taky, že jo? Buďte na sebe laskaví, ohleduplní. A jinak Komenský nazval stav vlastně ženy v domácnosti jako bytostěnka. Což je vlastně stav, kdy jste mezi čtyřma stěnama v takovým jakýmsi chráněný dílně. Nikdo vám nepomůže, jste na to úplně sama. A já mám pro to velké pochopení, protože jako dítě, když jsem byl, tak jsem vyrůstal mezi dvěma staršíma sestrama a jednou matkou. Tatínek živil celou tu kompanii a pořád byl někde pryč, protože pracoval v tom stavebním podniku. Potom odpoledne dělal soudního znalce ohledně oceňování nemovitostí, takže zaměřoval všechny nemovitosti, které nám nepatřily. No a třetí věc je, že pak přišel domů, najet se, šel si lehnout a v 8 večer odcházel do vinárny, kde byl Ady Inemana Dixieland a až do 4 hodin do rána tam hrál a bavil všechny ty, kteří na to měli. No a pak teda jako mrtvej šel ráno hned do práce ze hry. Takže já jsem s tatínkem přišel do styku velmi málo, mě zůstala ta knihovna jeho jenom. Ale musím říct, že já jsem do 3 let mluvil jako holčička, já jsem kakala, čůrala, plakala. Než mi vysvětlili, že jsou dvě pohlaví a že já patřím k té menší skupince v naší rodině. A musím říct, že od té doby mám velkou schovivost k žena a doufám, že příští inkarnace Petře bude zase muž. Protože musím říct, že když jsem byl u posledních dvou porodů, tak jsem došel k závěru, že oni mi teda chválili, říkali, tatínku, vy dýcháte líp než rodička, jako jo. Já už jsem měl holotropní dýchání, než se dítě narodilo, jako jo. Já jsem ti k tomu tématu žena chtěl jenom říct, že teď nad tím jako přemýšlím, že já se snažím sledovat ve svém životě ženy, které něco opravdu chtějí, protože ty se přepínají do takového zvláštního režimu. A ten je inspirativní pro všechny muže, protože takové ženy dokážou všechno. Nevím, jak to dělají, ale je to neuvěřitelný inspirativní. Já mám takovou jednu doma. No tak a je to svatá Marie, která zvládla být zároveň milenka, manželka i matka a není mrtvá.
Což je vždycky věc úplně neskutečná, protože já si říkám, že žít se mnou nemůže být vůbec snadný, protože já mám tu troj jenom v nebi a teď jako já se snažím celý život o jednu jedinou věc a udržet myšlenku. Ty se ptal, jak to vlastně je s tím duchovnem. A začali jsme ano, od toho zlatého věku. Takže teď se k tomu můžeme vrátit, protože ožili u televizních a počítačových obrazovek i muži, i ženy teďko. Tak tadyhle zlatý fázi byl zlatý věk, matriarchát. Tehdy ještě bohové chodili po zemi. To bylo úžasný a vlastně... Můžeš predikovat nějakou dobu, když by se chtěl vrátit opravdu v pozemském čase? Každá tahle kostička představuje 650 let. To je důležitý klíč. Takže dvě tyhle kostičky červený představují 1300 let. Uh-huh. A protože platonský rok trvá 26 000 let, když ho vydělíš dvěma, dostaneš 10 tisíc, nebo 13 tisíc let, nebo 10 tisíc a 300 let, takže 13 tisíc let. A když to vydělíš 10, tak dostaneš těch 13. To znamená, že tenhle ten jeden úsek je dvacetina celého velkého cyklu 26 tisíc let. Najednou je to srozumitelný, protože máme 20 prstů, tady mám 10, ty máš taky 10, ukaž je na kameru. Takže to je přesně jeden prstíček, je tahle ty dvě červené kostičky. A všimně si, tady je to rozdělení, takže těch 13 let je rozděleno po dvojicích. Na 650 let. A to je úžasný, protože já jsem přemýšlel, jak dneska teda vysvětlit takhle složitou věc našim posluchačům a divákům a divačkám. A došel jsem k závěru, že tady ten mostík z Lega bude úžasný, protože bude názorný. To říkal Komenský, od známému k neznámému. A teď, když si řekneme, že existují čtyři světová náboženství, tak já vyjmenuji o těch nejstarších až k ty nejmladším. Tak nejstarší byl brahmanismus. Brahma je udržovatel věcí, to je ten bůh, který vlastně jinak mezi náma, aby jsme zase jako muži rozuměli, ženy teď neposlouchají chviličku. Víš, jak se anglicky řekne podprsenka? Bra. Bra? No, jako bratr, rozumíš? A my jsme bratři, protože milujeme vlastně, jak se říká, to, co skrývá ta podprsenka. Je to trochu takový lechtivé, ale budeš. No a teď si představ, že velký Brahma, udržovatel věcí, to je taky, jak se řekne slovo Bůh. No Bůh, no a to písmenko na začátku znamená B. A původně se to kreslilo tak, že to byly dva kopečky takhle. A znamenaly ňadra. Mm-hmm. No a to, pak se to otočilo, je to teď stojatý, bylo to ležatý, pak je to stojatý. A v tu chvíli to bra znamená nektar nesmrtelnosti. U znamenalo úhelnici, pravý úhel. Taky, když si vezmeš v latině, se U píše jako V. A tam je pravý úhel tady. Takže to je úhelnice. A H je přesně tohle. Podívejte se, přátelé, já to takhle rozloupnu. Nech se. A stalo se. A tady hlec v prostředku má mozek, má propojku. I náš mozek má propojku. To znamená, že je to písmeno H. To znamená, že kdybych si to představil takhle, tak tady mám tu propojku. A to písmeno H, Bůh, znamená tedy, že nektar nesmrtelnosti vstupuje kolmo do hlavy, to je ten pravý úhel, to je ta tečna tady, takže vstupuje sem, a to je Bůh. Takže Bůh je vlastně poznání vlité. A už jsme u Tomáše Akvinského. Jestliže se modlím, říkám, Bože, Otče, smiluj se nad námi, ty nás nejlépe znáš, dej nám to nejlepší, co potřebujeme. Smiluj se nad námi, to znamená, prosím tě, řekni mi, co mám dělat. Protože my jako lidé vůbec nevíme, co má dělat. My jsme vlastně jaký tupáčkové, jako Adam a Eva, na počátku byli ti dva stvoření, vůbec nevěděli, k čemu tady jsou. A potřebovali vlastně do té zahrady Eden někoho, kdo jim řekne, z tohohle stromu jes a z tohohle nejes. Samozřejmě my jako děti nehodní jsme jedli ze stromu poznání a od té doby to máme, protože nějak převyšujeme tu přírodu v něčem, si aspoň myslíme. No a tak se stalo, že v téhle době totiž člověk žil v harmonii s přírodou. Zajímavé je, že na dobu brahmanistickou nezůstaly žádné chrámy ani posvátné svatyně, nic nezbylo. Dokonce ani v té době nebyly pyramidy. Mm-hmm. Pak se stalo potom? Pak se stalo to, že bohové opustili zemi. Tata a máma tu zůstala a zůstala svobodná matka a otec někam fouknul vyřizovat něco důležitého do vesmíru. Jo? No a co se nestalo? Najednou se objevil, zrodil se v Indii nějaký svatý muž, my ho nazýváme Budhou, ale on se jmenoval jménem Siddhartha.
A tenhle ten Siddhartha, víme přímo, kdy to nastalo, protože to byl vlastně královský syn a psalo se to přibližně 650 let před naším letopočtem. No, to jsme zhruba to jsme tahle modrá část. Ano. A ta bude trvat 650 let přibližně, až do roku 0. A teď se stalo to, že on se zase vrátil k principům zlatého věku. To znamená neubližování živým tvorům, milosrdenství. A pak se otočil ještě k tomu, že řekl, že člověk je tak zvrácen, že vytvořil kasty. Tady vlastně Úsvit kast začal při tom úpadku ty indické společnosti. Byla kasta vlastně obchodníků, kasta bojovníků, kasta ty šlechty. A pak byli nedotknutelní na konci toho procesu, který to všechno živili. A tenhle ten proces se mu vzepřel. A on řekl vlastně, a stalo se to tak, že přišel na čtyři příčiny utrpení. Nebudem teď vykládat všechny principy buddhismu, byl by to samostatný pořad cesty k sobě. Určitě nás všechny zajímá, až se dostaneme. Ano, ano. Víš, které... Ale to důležité je, co řekl Buddha, jak z toho ven. To znamená, že to je jak, to je je a ka, to je Jan Amos Komenský, to já vidím, jak je to. A on řekl, ten Buddha řekl, podívejte se, my, abychom mohli zachránit svět, musíme jít cestou utrpení, to znamená askeze. Takže on si na asi 7 let se ubytoval v lese, seděl a meditoval. A prostě v podstatě to přežil jenom proto, že žil v nějaký malý komunitě těch hledajících. A oni skutečně žili, neřekl bych přírodním způsobem, oni žili pod přírodním způsobem. Dokonce ten Buddha má na těch všech sochách na hlavě ty šneky, které ho chladili, aby se, aby se vlastně nemumifikoval zaživa. Ale všechno, co potřeboval, dostával, prožil osvícení a ve chvíli, kdy prožil osvícení, zjistil, že cesta askeze není správná jako samospasitelná k řešení samadhi a osvícení a konec. Osvícením to začíná a nekončí. To je obrovská technologie, kterou Buddha objevil, že abychom mohli žít na zemi, nestačí se být osvícený, to znamená mít spojení s vesmírem, ale musíme žít podle toho, co jsme se dozvěděli. Proto taky ještě potom dlouhá léta žil po svém osvícení. A teď nastala ta důležitá věc. Založil žebravý řád. A on byl vlastně vynálezce žebravého řádu a ten žebravý řád šel tak, že představ si, že jsme byli my dva lesní muži, teď bychom tady z toho průhonického parku vyšli, šli bychom na Staroměstské nebo Václavské náměstí, nebo Malostranské, tam bychom si stoupili ke kostelu a vzali bychom si žebravou misku, já ji tady mám, že jo, to je tahle. A teď bychom tam stáli od 4 hodin od rána, než vyjde slunce. To ještě není otevřeno, byli bychom tam později. Potom. Ne, museli jsme být včas, protože co kdyby náhodou ráno někdo se šel pomodlit. A myslíš si, že by nám něco ty naši praští konšele a kolem jdoucí dali? Já doufám, že jo. Já myslím, že ne. Protože jsi v Čechách a tady každý myslí pouze na svůj žaludek. A tak se stalo, že on řekl, že každý, kdo půjde kolem, a teď on první den bys přišel, když by ti nic nedali, šel by si sem zase zpátky a druhý den zase znovu tam. A jenom by si měl jedno oblečení na sobě nebo druhý na vyprání a tu misku. Nic jiného bys neměl. A dokud by ti do misky někdo se neslitoval, nedal, tak by si chátral, každý den by viděl, jak chátráš před tím kostelem a dokud se někdo neslituje, tak nic nebudeš mít k jídlu, ani si nesmíš vzít. Ani ze stromu si nemůžeš utrhnout jablko, ani třešeň, ani trávu z hladu bys nemohl jíst. Jenom by se smodlil k tomu, aby se projevilo milosrdenství. A to je jeho metoda. Dneska o tom nikdo nic neví. Já jsem hostil 14 dní doma u nás buddhistického mnicha. A teď pozor, další věc nastala, že 650 let lidi projevovali milosrdenství. Dokonce Kristus tvrdil, byl tu někdo větší než já, který mi připravil cestu. A to byl právě Buddha. Teď pozoruj, co se stalo. Tady se narodil Kristus. Tehdy byl zodiak, neboli zvířetník, souhvězdí na obloze, totožná se znameními, neboli symbolicky rozděleným zvěrokruhem podle ročního doby. Tehdy to bylo identicky, jako když vezmeš klíč, zastrčíš do zámku, otočíš, to cvakne a můžeš odemknout. Ale pak se dojde k tomu jako u trezoru, že se pootočí ty čísilka a trezor se zablokuje. A čeká zase na správnou chvíli, než můžeš opět odemknout. A teď se stalo to, že vlastně tady odsud, tady to období bylo období berana, to jde retrográdně, pospátku. Berán, pak je bík, blíženci, rak, lev, pana, ale tady zpátky to jde tak, že je berán a tady je potom ryby, vodnář,
Kozoroh a tak dále. Ale samozřejmě ten eon je dlouhý, to jenom naznačuju jednou za sebou to znamení. A teď pozor. Tady se narodil Kristus. Kristus přišel už s jinou myšlenkou, protože tadyhle základem tohodle byla rodina a domov. Tady tím najednou se stalo něco důležitého a to je společenství mníchů. To znamená ašram, neboli klášter. Ale tady se stalo něco zvláštního. Kazatel. Kristus se objevil jako syn Boží, který vlastně Bohu se zželelo těch maličkých. A on žil mezi lidi a kázal. Ale kázal ještě v duchu starého zasvěcení. To znamená, tam bylo vegetariánství, přímý spojení s Bohem, rovnoprávnost mužů a žen, protože Buddha taky založil i ženský kláštery a řekl, že to bude mít trvání pouhých 300 let, když připustí ženy. Protože oni tehdy nebyli rovnoprávní. A on vlastně byl první, kdo začal mluvit o rovnoprávnosti muže a ženy. To je úžasný. A tady v tomto místě se stalo to, že Kristus říká, že přichází na svět ne proto, aby nastala ta obecná harmonie, ale že bude rozdělen vlastně otec a syn a matka a dcera a snacha a já nevím co všechno. A že přichází, ale on neříká, že to rozděluje, ale pán temnoty to rozděluje. A on přichází proto, aby, a teď to důležitý, vlastně přišel vlastně připravit lidi před královstvím nebeským. A co se nestalo? Přibližně 650 let vládlo křesťanství. To, že za začátku byli křesťani pronásledováni v říši římský, to všichni víme. Víme, co s nima dělali v Areopágu. Ale na druhou stranu taky víme, že tenhle ten cyklus vlastně trvá 2160 let věk ryb. A je to apoštolský věk. Ale tenhle ten je ještě tady pořád. Ale teď je zajímavý, jestli jak to půjde dál. No. Jsme tady u těch červených kostiček. A teď proč červený? No, protože tadyhle ten člověk, který byl brahmanista, tak byl flegmatik. Já kdybych byl flegmatik, a ty bys mi řekl, že mám něco dělat, tak já bych ti všechno slíbil. A udělal by si to po svém. Přesně. A brahmanismus do dneška tak funguje. Buddhista je melancholik. Říká, s tím světem, jak vy žijete, nebudu mít nic společného. Jediný, co můžu změnit, jsem já sám. Ale vy mi s tím, když budete chtít, můžete pomoct a tím se vysvobodíte. To znamená, když projdete milosrdenství mě, protože věřím v reinkarnaci, tak vy si zlepšíte díky milosrdenství a almužnám, si zlepšíte svůj budoucnost a tím už se nenarodíte v tak luzáckých materialistických podmínkách. Kristus přišel a říká, já jsem cesta, pravda a život. On už neříká, že jako si zlepšíš reinkarnaci a říká, je jenom jeden život a to je teď, protože teď to můžeš změnit. Buddhismus říká, teď budu mít odříkání a příště budu narodím se vlastně jako člověk, který bude chráněn a všechno, protože jsem si teď budu mlčet, budu udržovat nemluvení, bobříka mlčení, všechno dodržím a pak bude ze mě řečník a pak to bude všechno. A tadyhle z Kristus, ty se chceš zeptat něco, Petře, já to vidím. No, já už totiž jako popojíždím sám v sobě, protože mě to velmi zajímá, protože já už tady na konci tady té červené naší části tak vidím, že už jdeme pomaličku k nám, tam, kde jsme vlastně teď. No. Už tady takhle pomaličku se blížíme. Já jsem věděl, že to přijde a já bych docela rád povídal o tom, ale nebudu o tom povídat, řeknu to takhle. Křesťanství prakticky rokem 650 se vyžilo. A došlo k tomu, že se z toho stala mocenská organizace Říma a Byzance. Byly dvě vládnoucí jako křesťanské, bylo západní křesťanství a východní. A došlo k tomu, že oni byli docela už uchlácholeni ve svém vývoji. A tohle to byl flegmatik, tady byl melancholik, tohle je sangvinik, to je makačenko, to jsem já. A tady přišlo cholerik. No. A promiň, a Britové si nakonec udělali na svém území úplně s křesťanstvím zase po své. No ne, to souvisí s tím, co se stalo tady. To ještě můžeme odbočit, ale nebudeme dlouho. Počkej, teďko je důležitý. 650 let po Kristu, ejhle, objevil se Mohamed. Mm-hmm. Takže jsme tady ve fázi islámu. To už ne, protože 650... Jo, tady jsme. Tak budeme datovat. Tady, když se vezmeš, je rok nula. Ano. 650 let po Kristu, 1300 po Kristu, 1900
A teď 50. Konec islámské říše, neboli osmanské říše. Ano. A teď jsme tady, ta zelená kostička. To znamená, že my jsme dneska vlastně ve fázi humanismu. Když si vezmeš, všude se nesou prvky demokracie, prvky rovnoprávnosti muže a žen, prvky vlastně práv člověka na život a existenci. Prostě to je úžasný. Takže když přičteš ještě 650 k roku 1950, tak ti z toho vyjde 2600. Ale mezi tím je předěl do věku vodnáře a to je 2160. Tam jsou nůžky, tam se to stříhne. Čili my teď žijeme vlastně v křesťanských ideálech bez církve. Tebe nemusí nikdo učit, jak to máš smýšlet o své manželce, jak máš smýšlet o svých dětech, jak máš smýšlet o společnosti, protože my jsme postkřesťanská kultura. Nebudeme se zabývat teď, co všechno se tady stalo. Důležitý je, že tady rok 1300 dole. A to je ta česká kotlina. Protože tady je nejnižší bod. Tehdy je psáno v Bhagavad Gitě. Arjuna věz, že vždy, kdy svět upadá, tehdy se rodím, aby bylo koho následovat. A my máme svého výborného krále Karla IV., který vlastně se narodil 1316. A poslední templář, který byl upálen Filipem Sličným, byl Jakub de Monet. A ten zemřel roku 1314. Mistr Janus zemřel 1415. 3,14159 je Rudolfovo číslo. To znamená, že vezmeš číslo člověka je 10, přičteš tomu pí Krista, dostaneš 13,1415 a to je přesně likvidace templářů a likvidace husitství. Proto svatý grál, ten pohár vlastně, je ukotven v české kotlině. Tím se dostáváme úplně od začátku k tomuhle zase přes nekonečnost. Už jsme zase separé tématu. No ne, ale počkej, my jsme totiž dneska nakousli v podstatě spoustu témat. Šli jsme od družic, přešli jsme vlastně nakonec do určitý fáze vlastně mezi mužem a ženou a rodinou a dostali jsme se k tomu, že jsme taky rodina evropských národů. A co je strašně zajímavé, že vlastně Evropa v té době, kdy se vytvářel zlatý věk, jsme tady vůbec nebyli. My jsme nováčkové na tom kolbišti, ale co je podstatné, že třeba Praha, jestli znáš vlastně pana Wurma, to je český historik, tak ten propaguje myšlenku, že vlastně Prahu založilo 7 mudrců indických. Že v 6. století, to je přesně tady v tomhle okamžiku, vlastně Indie začala mít problém s islámem. Nebudu zase o tom povídat dlouho, jenom chci říct, že vlastně oni se vlastně díky tomu se stalo, že začali vdávat dcery až nakonec i v 7 letech. A to nevzniklo proto, že brahmaismus by je k tomu vedl, chraň Bůh. Ale to, že je právo první noci a Sulejmán, který vládne celé dané provincii, má právo první noci s každou ženou, která není vdaná. A tak oni je vdávali tak brzo, aby to nešlo a zase oni dohlíželi ti islamisti na to, aby skutečně ta žena, když je vdaná, se odstěhovala od rodiny. A k tomu se dostáváme k jedné knížce, která je úplně úžasná a to je vlastně moje cesta hledání pravdy Siddhartha, jak se říká, ale Gandhi tentokrát, Mahatma Gandhi. Mm. A musím říct, že to bude téma našeho dalšího rozhovoru, Petře. My si totiž musíme zase ještě někdy sejít. Určitě. Velmi rád. A jestli můžu ještě, popojeďme tady. Protože tady jsme v té oblasti toho humanismu, ano. Opakujeme se. Ano. A já jenom počítám, takže týká se to toho aktuálního života, ano. Bude se to týkat života našich dětí a jejich dětí. A tam někde... Ještě možná jejich dětí a tam někde se to bude lámat. Ale přicházíme do další části. Ano, to je 2600 let. Protože slíbil si, že budeš predikovat. Ano, tak 2600 let máš další 650. Dobře. To už nechám na našich posluchačích, ať si spočtou. A tehdy potom... Co se tam bude dít podle tebe? No, to je totiž ta fáze, kdy dojde k tomu, že lidé začnou pohrdat v podstatě materialistickým způsobem života a budou vlastně... jakoby se uvnitřňovat sami do sebe. To znamená, když se vrátím zpátky k číslům, jak se vyjádřil, tak tady někde je ten zlom 2300. Ne, 2600. 2600, pardon. Takže kolem roku 2600 dojde říkáš, k tomu, že ale bude zlom. Ano, a ten zlom je v tom, že vlastně lidi se vrátí vlastně ke přirozenému způsobu života na Zemi.
řada věcí, které dneska my máme, že jo, my jsme, když to řeknu tvrdě, tak to je zlatý věk, stříbrný věk, bronzový věk, železný věk. Jo. K tomu je celá velká, jenom tahle ta část, kdybychom ji měli jako pořadem, tak potřebujeme 3 setkání, aby jsme si vysvětlili, co to je tvrz pravdy. Jinak je zajímavý, že tvrz se jmenuje Praga v sanskrtu. A Satya Praga je hnutí, který Gandhi vlastně osvobodil celou velkou Indii od Angličanů. A když se ptáš na ty Angličany, tak Angličani jsou vlastně exil Římské říše, která zdrhla do Evropy, protože byla ve fázi, kdy nesouhlasila s tím, jak se ta říše římská rozpadá. A proto vlastně největší kolonialismus na světě pochází vlastně z Anglie. Hmm. Jestli znáš slovo eugenika, tak to je slovo vlastně nadřazenost bílé rasy nad ostatními, to znamená kolonialismus a to všechno. To všechno má původ v Anglii. Já se přiznám k tomu, že musím říct, že já tím ani nepohrdám, ale zároveň se k tomu ani nehlásím. Nejradši bych dělal, že to neexistuje, protože se svým jménem Adolf Inemann je ti to jasný, že musím mít tomu jasný názor. Ale můj názor je velmi jasný. Já vám, přátelé, ukážu, jaký je můj názor. Jo? Podívejte se, tadyhle je cesta jediná možná. A to je ten zlatý věk. A teď pozoruj, co se může stát. Jo? Takhle, když to tady vezmu a udělám tohle, tak vidíš, že je tady srdce. To je jediná cesta do budoucnosti. Albert Einstein, náš duchovní guru, řekl tuhle důležitou větu, že existuje jediná energie ve vesmíru. A ta se jmenuje láska. Není žádná jiná. Ale bohužel má na Zemi záporný znamínko. To znamená, že my nejsme v současné době v souladu s kosmickými zákony jako lidstvo. My jsme hrubě porušili vlastně rovnováhu přírody. Protože je tělo, duše a duch. Samozřejmě pisatelé Bible, kteří sepisovali Janovu apokalypsu, tak tam vyjádřili takovéto číslo šelmy, 666. Když to přičteš dvakrát, tak ti vyjde 1332. Když to přičteš po třetí, tak je rok 1998. V tu dobu jsme všichni žili a ještě žijeme. A tehdy došlo k tomu, že zlo, čili pán temnoty, byl svržen do propasti. Já jsem měl kolem toho veliký sen a byl zapečetěn. A já jsem se ráno probudil a říkám, tati, to je úžasný, teď už nebude zlo na zemi. A ze zhora se jenom otec má a říká, ne, teď přestalo být zlo koordinovaný. Teprve teď lidi ukážou, co se od zlýho naučili. A když to pozoruješ, vývoj světových dějin od té doby, kolem roku 2001 spadly dvě dvojčata v Americe, pak přišla světová krize, pak máme rok 2022 a mysleli jsme si, že už válka není součástí našeho života. A je tu reminiscence, neboli připomenutí. Protože je 108 tomu let nazad, co začala první světová válka. A byl to vlastně poslední boj o kolonie. A metody se od té doby hodně změnily. Ale někdo chce vrátit staré časy, ale už se to nikdy nepovede. A já to srdíčko teda takhle vypnu. Ale svítí dál, přátelé. A chci vám říct, jaký jsem měl sen v polovině prázdnin, přelom července a srpna. Musím vám říct, že jsem si říkal, je to zvláštní, protože žijeme v době, která přináší věci, s kterými jsme nikdo nepočítali. Protože jsme si mysleli, že po roce 1998 už nic nemůže takového nastat. No a vidíte, reminiscence první světové války. Tak jsem si vzal kalkulačku a odečetl jsem si od sebe datumy. A první, co začínám, je matematika. Než něco řeknu, tak si to spočtu. 2022 minus 1914 je 108. No a tady trochu zarachotím. Tohle to je, přátelé, mala se to jmenuje. To je modlitební pomůcka, která má 108 korálů. Aby modlitba byla vyslyšena, tak se musí jet od téhle označené kuličky celý jeden okruh a pak zpátky. Dokonce to dělá dohromady 2x 108, 216. No a to je dokonce 6 na třetí. A je to součin
čísel 3 na třetí krát 2 na druhou krát 1 na prvou. A tohle to je nejposvátnější číslo všeho. A proto to nastalo v letošním roce. To se týká toho snu. No, to se týká toho snu. A normálně ve snu, když jsem si říkal, že vlastně jako moje duše očekávala, že už půjdeme do toho království nebeského, a nestalo se, tak se mi zjevila ve snu Panna Maria ne jako živá bytost, samozřejmě v tom snu jsou alegorie a kulisy, normálně jako jsou Lurdy a tam je taková ta veliká bysta Panny Marie, takže v nadživotní velikosti 3-4 metry a zatím byla jeskyně. A já jsem cítil, jak ta Panna Maria v tom vchodě hlídá, aby nikdo nemohl dovnitř ani ven, a ona svojí láskou ze srdce jí vyzařovalo obrovský světlo. A najednou se ozval z jeskyně hlas. 2000 let bojuju se zlem. Jestli si někdo myslí, že to v poslední chvíli vzdám, to se mýlí. Promluvil Syn Boží Kristus. To znamená, že skutečně jsme v téhletý době, ano. Kdy, jak se říká tady u nás v Čechách, nechť vláda věcí tvých se opět k tobě navrátí, o lidé český. Nechť vláda věcí lidstva se opět k tobě navrátí. To znamená, aby jsme byli inspirováni tím světlem světa. Protože Komenský řekl tuhle tu myšlenku, která je úplně boží. Přátelé, nebojujte se zlem, protože tam, kde je přineseno světlo, tma sama mizí bez boje. Proto musíme být bezbožníci, ne, právě bojovníci světla. To znamená mít to světlo tady v sobě, uvědomit si, že můžeme každý z nás přispět vlastně ne duchovnímu boji, ale vnášení světla. A musím vám říct, že já jsem nedobrovolně se stal vegetariánem v životě ve 24 letech, protože mě napíchli na vojně při očkování celého regimentu jednou jehlou a nikým říkačkou sérovou žloutenku od někoho. A od té doby vlastně jsem se postupně stal vegetariánem. A přicházely ke mně myšlenky slavných vegetariánů. Takže dokud na světě budou jatka, budou války. Takže jestli já můžu přispět tomu, aby nebyly jatka, tak vychovám svoje děti k vegetariánství, vnoučata. A musím říct, že vám to radím taky. Ono to dokonce zdražování masa může být prospěšný k tomuto procesu. Zdražování energií a pohonných hmot taky, protože příště si, Petře, budeme povídat o technologiích. A na to se my moc těšíme, protože povídání o technologiích, to je možná taková ochutnávka na začátek, je úplně úžasné. A já bych ještě teďka s dovolením na závěr chtěl navázat na tu tvoji konečnou myšlenku, protože ta byla úžasná a svítící srdce bylo úplně stejné. Protože těmi Kristovými slovy, že rozhodně se nevzdávejme, vydržme a pokračujme dál. Podívejte, kde jsme. Jsme ve fázi humanismu a ten bude pokračovat dál. A pak se změní už ta cesta zase v něco dalšího. A tohle mě rezonovalo strašně moc a moc ti za to děkuju. A sami jste to dneska viděli. Obrovská studnice moudrosti a dávání věcí do souvislostí. My ti moc děkujeme za to, že jsi za náma dneska přišel. Moc děkujeme. Petře, na závěr musí zaznít modlitba. Tak prosím, pojďme s ní. Takže galaktický Otče náš, přátelé, opakujte se mnou. Slunce, Otče náš, jenž si na nebesích, posvěť se jméno tvé, Merkure. Přijď království tvé lásky, Venuše. Buď vůle tvá, tak jako na nebi je měsíc, tak na zemi je člověk. Chléb náš vezdejší dejš nám dnes, Marte. A odpust nám, Jupitere, naše viny. Tak jako i my odpouštíme našim viníkům. Saturne, neuveď nás pokušení, ale zbav nás od zlého, Urane. Neboť tvé je království Neptune, ducha. Veškerá moc matky galaxie na věky věků. Amen.
Zdrávas Maria, milosti plná, Pán s tebou. Ty jsi požehnaná mezi ženami a požehnaný plod života tvého, Ježíš. Pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen, amen, amen. Přátelé, slunce v duši vám přeji, protože Jan Zákopčaník už nám to teďkon neřekne, tak od té chvíle toto poselství nesu já dál. Protože jsme s Janem Zákopčaníkem byli, jsme a budeme věční přátelé. A já mu moc děkuju za to, že tady byl. Mějte se krásně. Zase příště na viděnou.